Nyní přicházíme k budově Centru biologických a environmentálních oborů. Tato budova byla postavena v roce 2019. Přicházíme do vestibulu. V přízemí naleznete konferenční sál, který pojme až 60 studentů, je vybaven moderní technikou, konají se zde přednášky a obhajoby diplomových a bakalářských prací. V prvním patře je výuková místnost, kde probíhají praktická cvičení z oboru botaniky a zoologie. Za hezkého počasí využíváme venkovní výukový prostor s výhledem na České středohoří.